Dámy a pánové, vítejte zpět u pořadu Chci gír, kde si soutěžící vybírají slevy na periferie Logitech. Na řadě je pan Alexandr. Chci gír za 400. 400? OK. A získáváte slevu 400 korun na klávesnici Logitech G512. Gratuluji. Také vy můžete využít slevy na periferie Logitech. Stačí si vybrat z produktů a na czc.cz zadat příslušný slevový kód. Ale no tak, pane Alexandře. Veškeré info najdete v popisu videa.